Naučná stezka dřevosochání je krátkou polní a lesní spojnicí mezi Františkovem a Rokytnicí. Vede od muzea Starý Kravín ve Františkově na rozcestí na Vrších na Sachrově hřebenu, kde je dnes umístěna obecní kompostárna. Stezka představuje díla tvůrců, kteří se účastní pravidelného sochařského sympozia ve Starém Kravíně ve Františkově a naučné tabule, rozmístěné podél cesty, přibližují tuto místní tradici. Směrem od Rokytnice vás stezka dovede lesem a úvozem ke Starému Kravínu a odtud je to už jen kousek na Háskov. O tom ale už je jiné video.